Volební program pro předčasné volby do Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky 2013. Komunistická strana Čech a Moravy bude po volbách prosazovat přijetí zákona o majetkových přiznáních a majetkových poměrech politiků, prodloužení promlčecí lhůty u tzv. Privatizačních zločinů z klauzovy amnestie, přijetí zákona zakazujícího anonymní akcie, vyvozování osobní zodpovědnosti na všech stupních řízení za závažná pochybení, dodržování transparentnosti výběrových řízení, zvýšení zaměstnanosti a kvalitního vzdělávání pracovních sil, právo na práci a spravedlivé odměňování za ní, včetně smazání nepřiměřených rozdílů v odměňování, podporu exportu a investic, vytvoření veřejné komerční banky bez poplatků s dostupnými úroky a zhodnocením vkladů, státem garantovanou potravinovou bezpečnost a přísné normy kvality potravin, zrušení tzv. Regulačních poplatků a stropů pro odvody zdravotního a sociálního pojištění, stabilizací prvního státního důchodového pilíře a ukončení funkce druhého důchodového pilíře, zavedení institutu minimálního důchodu nad úroveň životního minima, referendum o dalším osudu tzv. Církevních restitucí, odmítání školného na všech stupních státních škol, kvalitní veřejné a sociální služby pro všechny občany, strategii udržitelného rozvoje společnosti v souladu se sociálními a ekologickými standardy, efektivní protipovodňovou ochranu krajiny a zdrojů pitné a užitkové vody, podporu ekologicky šetrných druhů dopravy, podporu ekologických a finančně únosných způsobů získávání energií a šetření s nimi, zvyšování podílu obnovitelných druhů energií bez dodatečného růstu jejich cen, přijetí ústavního zákona o obecném referendu, posílení transparentnosti práce zastupitelských orgánů, včetně veřejné kontroly, diskuzi o zdokonalení Ústavy České republiky a zákonů státu s cílem upevnění demokracie a právního státu, principy svobodné soutěže politických stran, tvrdé postihování spekulantů s byty a pozemky a lidí zneužívajících sociální dávky, důsledné uplatňování Charty Organizace spojených národů a její klíčové úlohy ve světě, zamezení snahám o výstavbu cizích vojenských základen na území České republiky a účasti státu na vojenských zásazích na cizím území bez mandátu OSN. pokračování politiky Helsinského mírového procesu bez recidiv studené války, politiku nevměšování do vnitřních záležitostí jiných zemí a odpor proti terorismu, boj proti fašismu, rasismu, nesnášenlivosti a diskriminaci. Písek žloutne, stín se tiše stráží.
prací nepoznáš ani svůj